Halo, halo. Halo, halo. Zdravím, tady Bubam, vítám vás, jsem Jehoda. Jo, tady jste můj nový merch, dole v popisu link. Každopádně ještě před videem bych chtěl říct, abyste se přišli na můj Instagram. Protože pokud dám dřív 100 000 followerů jak Natálka na Instagramu, tak... Protože se snažím dát dřív 100 000 followerů než Natálka, takže rychle, jo. Já nevím, jestli to je ještě reálný to stihnout, ale dejte mi rychle follow, prosím. Děkuju. Každopádně vítám vás u další neděle. Jo, další reakce. Jo, tentokrát ne na cizí videa, ale na moje videa, protože pod minulým videem jste si vylajkovali, že kdo chce, aby udělal svou vlastní montáž like. Já jsem na to odpovídal a napsal jsem, že actually jsem kdysi montáže dělal, takže je to dobrý nápad. Dávej do. Zareagujeme se totiž dneska na moje staré montáže. Já nebudu dělat novou montáž, jelikož na to teď momentálně nemám prostředky ani čas. Za chvilku to se ostříhat. Jo, tady to je hrozný sakra. Napište, jestli se vám víc líbí, když mám celou bílou hlavu nebo tohle. Je jasný, že bílá hlava je lepší. Jo. Každopádně zareagujeme si na dvě montáže, které tady mám. Jedna je z 22.8.2018, má to 2000 views. O můj bože, mám pocit, že tam je copyrightovaná hudba. O, je tady copyrightovaná hudba. Tohle video bude zase bez peněz. Prosím, použijte můj kód, jako to udělal Tyson kluk, nebo Tyson kluk, nebo Tyson kluk, sakra, použijte můj kód. Sacmrbo.cz, děkuju. No, nebudu to nějak zdržovat, jdeme rovnou na to video. Dáme F5, já jsem se totiž zařídil, aby tady byly komentáře. Je tady jeden komentář, který jsem si sám likel. Jo, self love. Tohle není Liga Legend video, dávám dislike. Kdo by totiž nevěděl, tak já jsem aktivně začal na League of Legends videích konkrétně. Jo, točil jsem každý třetí den, občas i druhý, snažil jsem se fakticky. Jo. A v té době byl hrozný trend urážet každý, kdo točil Fortnite, jo. Prostě měl se sice na League of Legends videích 100 000 třeba views nebo docela slušný views, s kterým aby se klidně i uživil, ale v té době bylo trendy prostě říct: "Hele, netoč Fortnite, to žije na to jenom na peníze." Jo, do dneška to tak mám občas, že někdo mi fluse na botu a řekne, že jsem prodejná děvka. Možná se hodně z vás bude ptát, proč je to video udělaný tak, jak je udělaný. Což má 10 vteřin naprosto nic. Já jsem to uvědomil až později, každopádně v téhle době reálně nikdo netvořil montáž, jo. Je tady to, jak říkám, srpen, já jsem to tvořil jednu montáž na začátku roku 2018 Fortniteu, hned si potom ukážeme. Každopádně v téhle době nikdo nedělal montáže a nebylo z čeho brát inspiraci. Jak asi víte, tak já hodně beru inspiraci ze zahraničí, z Česka, od kolegů na YouTube různě. Já nevím, proč tam vůbec tady se názvy, jo, reálně. To video má doslova montáž thumbnail a je tam napsaný pod tohle video, že staneš Fortnite hráčem i ty, nevím. Chtěl jsem tak nějak na Česko i na zahraničí. Těžko říct, možná to nedává smysl, asi vůbec nedává smysl. Je to sestříhaný do hudby, jak si může všimnout, že tady vždycky, jak to ta hudba se přepne, ten... Jo, je tam vidět, jak to prostě skáče, takže to je hlavně z důvodu hudby. Jako, snažil jsem se, jo, reálně, je to taky trošku divně sestříhaný, já jsem v té době neuměl úplně stříhat, každopádně... Tohle to nebyl aimbot, jo, tohle to bylo jenom to, že jsem prostě vystřelil třikrát, ale dal jsem jenom dvě střely, protože... Sledujte, tady je první snímek, a tady hnedka je druhý. A pustí to jako kdybych měl aimbot, ale přitom jsem čistý, jo, slibuju. Sakra, pojďte, tak hraju, jo, nemám aimbot. OK, tohle to bylo docela dost dobrý, protože jsem tady hrozně dobře stavěl, přijde. Jako na to, že byl 2018 rok, hele hoši, pojďte se, žádný kreativ, žádný battle hub, prostě jsem jenom trénoval. A tady jsou byly cinematics efekty. I kdo mě sleduje už minimálně rok a víc, tak ví, že já jsem si cinematics efekty hrozně rád hrál vždycky a tady to je ve hře od nějakého dubna 2018, takže jsem to využil i v tajistý montáži. Je to hrozně pěkně, se to dívá prostě reálně, když to dobře umístíte v kameru. Jinak jo, dost jsem používal drumguny, já nevím, prostě byla meta. Tady jsem týpek, tady je starý dobrý Fortnite hráč, pojďte se, OG týpek, co jsem byl vlastním granátem, jo. Oh, tohle byl pěkný snipe, reálně. Oh, tohle je hodně dobrá scénka, tohle si pamatuju. OK, tohle je dost dobrá scénka. Hrozně se mi líbí, jak tady jsou ty impulsky. Já vám to nechci úplně pauzovat, jo, ale musíte se uvědomit, protože musíte to sakra procítit se mnou, jo, podívejte se na to. Sledujte. To je prostě úžasný, jo. Dával jsem si s tím práci tak 3 minuty. O, tady si vzpomínám, že jsem tady měl svého bratrance z Polska. Kdo neví, kdo je můj bratranec z Polska, jak se ho určitě vzpomínáte z videa, jak mi kupoval nugetky. Docela jsem žebrak. Jo, takže kdo se ho nepamatuje, tak si můžete podívat na tady to video, jo, tady. O, tohle je dobrá scénka, 1v4, to byly solo squady, to jsem chtěl jenom do videa. V téhle době jsem nebyl natolik dobrý, abych vyhrál celou hru v solo squadech, každopádně chtěl jsem si zahrát aspoň takhle na začátku a zkusit zabít nějakou squadu hnedka ze začátku. A vyšlo mi to reálně, pojďte se za mi. Tohle druhý kill. A třetí. Krása. To bylo dobrý. Ježišmane, co je tohle? Ach jo. Spadne dolů. Co se tady sakra stalo, prosím vás, jestli se tam někdo tajisto. Co to sakra je? O můj bože, to je strašný koukat na takový starý fone. Tady se je totiž spadá sezóna, mimochodem. Stingráty, fajn.
Dobrý. O, tady jsme měli svůj win, pozor, tady je náš win, kluci, sledujte to. Úplně basic bylo, ale byl jsem za ní šťastný, protože reálně viny v té době byly rare. A ty lidi nestavěli, what the fuck? Jo. Ježiš, ten fall damage, jak jsem vzal. Nic se nezměnilo, nic novýho. Tohle byl pěkný snipe. We fucking owning this game is ours. Okurva. Ty granáty. Ajaj. Jo. No, tak asi úplně všechno z tohohle videa, to není moc co k tomu říct, jo, reálně je to basic montáž prostě. Jsou tam sice trochu lepší klipy na tu dobu možná, protože jsem se fakt snažil, ale můžete samozřejmě vyzhodnotit, pokud jste se na video dodívali až se, tak můžete napsat dolů do komentářů, co se tady myslíte, jestli jsem v té době hrál dobře nebo špatně. Napište schválně 1 až 10 nejhorší, 10 z 10 nejlepší. A jdeme se na ty komentáře, protože vím, že komentáře byly dost toxický. Lidi jsou naštvaní kvůli 2,43 minutového videa. Ok. Jako, je to pravda, jo, bohužel prostě. Já nechápu, co do nich bylo. Lidi byli vždycky hrozně ublížený, přitom to bylo jenom blbý video. Mně může být jedno, či je to Fortnite alebo Liga Noobův, pre mě je hlavní buba. O, to je simp. Hashtag no simp, jo, ale byl to pěkný komentář. Hej, ty šmejde, to musí být ukradený XD, ty jsi přece kus hovna a tyhle play byly good AF. Jako je to pravda, jo, ale občas prostě se mi zadaří. Reálně občas se mi zadaří, ale jenom občas fakt jako zřídka. Potom už jsou tady trošku ty negativnější komentáře ve stylu ty Kriso, do záchodu z Fortnite. Už aj buba, ty vole, zavolejte doktora. A tady někdo napsal komentář, jako pozitivní, že miluju tě, bubo. Na to mám dám srdíčko. Miluju pozitivní komentáře. Eventually. Mám tady potom ještě druhou montáž, tohle je My First Week in Fortnite. Tohle to není ani montáž, je spíš takový gameplay, ukázka, jak jsem se zlepšil po týdnu hraní Fortniteu. Reálně nebyl to týden, ale třeba 10 dnů. To je přesná věc, co jsem hejtil já na těch nových montážích, protože v těch nových montážích se to už nehodí. Fortnite je teď už rychlej a já jsem kdysi myslel, že to bude taková taktická hra pomalá prostě. A reálně bohužel tak nevyšlo, jo. Možná všichni si mysleli. Kromě toho, že tam bylo 20 vteřinový intro, který byl doslova o ničem, tak jsem do tady si montáže přidal zvuky všech zbraní ručně. A to se vyplatí. Víte? Tam jsou přidaný virtuální stáhnutý zvuky, které prostě mají nahradit zvuky ze hry. Jo, i ten storm se tam přidal, všechno se tam přidal. Je to hustý prostě. Ježiš, tady si jsou efekty, teď už se vůbec nehodí, když na to koukám v 2020 roce. Ale předtím jsem myslel, že to je cool. Takový basic kill, prostě dozad gaming, jo. Nevím kam mířím, ale hudba se rozjíždí, takže snad se stane něco velkýho. Nic, tady bude drop, kamo. OK, nic zajímavýho. Oh, tohle byl mega dobrý shot, tohle jsem hladu. Na to jsem hrdej. OK, kolik dá pampa na takovou dálku? 21. OK. Nebo mě střílí. No to f, co to je za f? Já nechci být prostě. Já nechci být prostý, ale uvědomujete si, že tady ten týpek za poslední 10 vteřin nehitnul ani jednu střelu, pojďte se. Tohle byl jeho poslední hit. Tady se teďka, slavíte to. Kde jsou ty hity, kámo? Co tam děláš? What do you aim at? To je strašný, mě ho líze úplně. Nějaký build fight? I když nevím, jako build fight, to spíš bude takový jenom retake. Je to hrozně divný. To je strašný na to koukat. Ok, já dostal jsem pěkný. Ty bych přežil? A já přežil. Ok, zajímavý. O ne, kamo, ne, tohle ne, tohle stop, mě moje bývalá holka a bývalý kámoš, kterýmu jsem kupoval kebaby, ach jo, no to kouká tak strašně vtipně, protože její poslední slova byly, no nebo jako tak, nebyly poslední, její jedny z posledních slov byly něco ve stylu, že nerada by někdy o mě přišla, protože strašně se bojí, že se pohádáme, přibližně týden potom mi řekla, že jsem totální troska a nula, že už je nikdy nechce vidět. Ježišmarja, co to je? Tohle bylo dobrý, tohle pěkný hit, pozor. Tilted Towers, tohle je moje nejlepší akce za celý život, sledujte to. První kill. Boom, druhý. A pozor, do třetice. Třetí. Tilted Towers, já a Tilted Towers, chápete to? Já jsem nikdy nebyl dobrý hráč, já jsem tam byl spíš pro mím, protože všichni mimovali, že Tilted is my town a tak. Všichni to v té době mimovali a já jsem taky párkrát zkusil tam spadnout, ale nikdy se mi nepodařilo to vyhrát, protože Tilted bylo fakt jako dost nadupaný město, reálně. Okej. Okay. Tohle je v Pleasantu, tak co se stane? Jednoduchý kill docela. OK, přežil jsem, aha. Kurva, no tak komonal. To je zprostý, tohle nebudu pouštět. Každopádně, tady už byli lidi trošku schovývaví, je divný, že tady se bylo dřív teda. Jo, napsali mi, že super, pěkná montáž, skvělá montáž, byl jsem na to rád reálně, byl jsem na to rád, protože bylo to fajn. Každopádně jo, to je tak nějak asi všechno z těch montáží, já upřímně nevím, co bych vám k tomu víc řekl, protože když na to někoho zpětně koukám, tak si uvědomuji, že tady je fakt jako příšerná montáž, jo. Je to hodně stará montáž, hlavně přes 2 roky, jak říkám, obě ty montáž mají přes 2 roky, skoro 3 už. A abych byl upřímný, tak v té době nebyl žádný trend, jak jsem měl dělat montáž. Teď ty montáže jsou
prostě něco kreativ, nějaká ústá hudba o tom, jak se rapuje o Xanaxu a tak. A já jsem si tam prostě dal písničku, která ani byla copyrightovaná. OK. Každopádně, to je asi nějak úplně všechno pro tady z video. Já vám děkuji strašně za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like a odběr srdečkem. Tak tady z tohle videa nebudu mít ani jednu korunu, takže budu strašně rád, když použijete tady ten kód, jako použijete tady ty kluci, takže děkuji moc všem. A jo, a tak tady ještě bych chtěl poděkovat všem novým členům a dejte odběr se zvonečkem. Díky.